Já jsem si připravila příspěvek, který jsem nazvala Reflexe kurzu základy psychoterapeutického výcviku na HTFUK, Husická teologická fakulta Univerzity Karlovy, z pohledu účastníka, tedy z pohledu mého. Jsem ráda, že tady mám ještě jednu kolegyni z výcviku, nebo já tomu přezdívám Čedí kocvik. Myslím, že je to poměrně trefné. Já pro vás nemám žádnou prezentaci, já mám pro vás spoustu fotek, které tady nechám běžet. Jen co se do ní dostanu. Ale kde já to mám? Tady. Tak, ty fotky já je nechám běžet, kolovat, můžete si během mýho řečnění prohlížet. Jsou to fotky ze závěrečního semináře, takového reflektivního, kde jsme se bavili o všech těch našich pracích, o tom, jak jsme se v průběhu toho roku, vlastně dvou semestrů, vyvíjeli nějakým způsobem, jak jsme se posunuli, jak vnímáme sami sebe, svoje kolegy, svoje práce a i vlastně arteterapii jako takovou, co nám to komu přineslo. Takže já to nechám běžet. Přinesla jsem taky nějaké svoje práce na ukázku a k těm se časem dostanu. Já jsem tam stačila. Já jsem tam. Děkuju. Takže ten kurz vlastně je roční nebo dvousemestrální, který já jsem absolvovala tady u pana doktora Čedíka. A vlastně probíhal loni, to znamená od října 2012 do května 2013. A já tady mám nějaké poznámky, a nechci to číst, protože když to čtu, tak je to špatný. Takže asi nějakým způsobem se budu snažit vysvětlit, jak ten kurz jakoby probíhal, a nechci zůstat jenom u toho chronologického povídání, jako dělali jsme první hodinu tohle, druhou hodinu tohle. Tak hlavně bych chtěla přiblížit nějakým způsobem dynamiku toho kurzu jako takového. My jsme se o tom s panem doktorem mockrát bavili a ten kurz byl asi svým způsobem dost výjimečný, protože vlastně ten program nebo vlastně ten kurz je primárně určen pro první studenty oboru sociální a charitativní práce u nás na fakultě. Takže první ročník vysoké školy to jsou, jako nechci se nikoho dotknout, nechci, aby to vyznělo pejorativně, ale jsou to děcka, 19-20 letý, to tady vlastně včera zažilo. A my jsme se tam sešli vlastně parta lidí, už poměrně starších z prvního ročníku tady tohohle toho oboru, se tam nepřihlásil vůbec nikdo. A přihlásili jsme se tam lidi tak od těch 23, tak do 50, nebo tak nějak mohlo být Pavlovi. A začínali jsme ten první semestr vlastně nejdřív v 8, pak jsme se rozrostli o 12. K tomu se ještě dostanu, jak to bylo s tím rozrůstáním. Poměrně zajímavá zkušenost. A byli jsme vlastně z těch 12, nás bylo 10 žen a 2 muži. Postupně. A abych nerada vynechala něco strašně důležitého. Každopádně jako nejdůležitější přínos vlastně v tom vidím právě to, že člověk si díky takovému kurzu vlastně ochutná, pan doktor Čedíkrát používal slovo ochutnávka, ochutnává vlastně tu pozici klienta tak, aby byl potom schopen vlastně, jakoby, protože s ním má vlastní zkušenost a už ji nějakým způsobem zná, tak potom je schopen vlastně jako terapeut nebo budoucí terapeut už trošku se vcítit zase do role toho klienta. Tak to jako vnímám jako nějaký přínos. Teď jsem se do toho malinko zamotala, trošku jsem přeskočila, co jsem chtěla. Tak já asi začnu, jak vlastně jsme se sešli na té první hodině, která byla jako samozřejmě informační schůzka, kde jsme se dověděli, že teda pro koho je ten kurz primárně určen a že tady jako jsme se sešli ne úplně teda odpovídající kandidáti a že v případě, že by se tady přihlásili zájemci, pro které je ten kurz určený, takže bychom museli být vyselektováni. No prostě tak, no, museli bychom být vyselektováni. Já se omlouvám.
A dozvěděli jsme se teda nějaká základní kritéria. Dozvěděli jsme se hlavně teda to, že pan doktor vychází teda ze školy SUR a dozvěděli jsme se, že teda v rámci toho výcviku se budou používat metody arteterapie. Myslím, že bylo pro většinu z nás dost překvapivý a hlavně teda pro mě, protože já se vždycky považovala za tvora, který trpí lachtaní chorobou, jak se tomu říká. A výtvarné umění já sleduju jako členka malířského společenství Chomutovského svým způsobem trošku z dálky, protože já když už, tak teda tvořím fotografie, ale jakoby manuální činnost, manuální kreslení není úplně moje oblíbený. Spíš se považuji za takového člověka, který ustrnul někde jako na dětský tvorbě a moc to nerozvíjel, tak jsem z toho měla poměrně dost obavu. A myslím, že nás tam bylo takových víc, co jsme se toho zalekli a chvíli jsme přemýšleli, že jako ani do toho nepůjdeme, jakože arteterapie, jako co, ne. Dost samozřejmě nás vyděsilo to, že teda jako máme tam jako něco malovat, že ten prvotní stud, jako to přece nemůžu ukazovat lidem, jako tyhle ty obrázky. No a pak jako postupem času jsme se do toho nějak víc dostali a byli jsme nějak jsme se za to úplně přestali stydět, jakože nemíme malovat, jako můžete se vlastně tam vidíte spoustu těch obrázků, že jsou takový, no je to naprosto nesrovnatelný s tím, co člověk vidí tady kolem na těch stěnách, jo. Ale nějak velice rychle jsme se za ty své výtvory přestali stydět, ale myslím, že to tady už dneska taky zaznělo. Tady mám jeden svůj obrázek. Tohle to byl můj první obrázek na první hodině. Jo. Tadhle ten krásný pidi formát. Jediný, co jsem si teda dovolila, že jsem si ho udělala takový trošku plastický, jo, takhle. Takže jako sice jsem si trošku dovolila popustit uzdu fantazie, a ještě to bylo hodně, hodně maličké. Hodně. Jo, ten medvídek. Ten medvídek. Můžete se zeptat téma? Tohle téma bylo pocit bezpečí. To byly úplně první vlastně tři výcviková hodiny, které byly věnované tématu bezpečí a nebezpečí. A vlastně i proto říkám, že je to kurz, ani tak bych to nenazvala asi úplně výcvikem, ale spíš taky sebezkušenostní kurz s metodologickými přesahy, protože v rámci těch témat jsme se samozřejmě bavili o tom, jakoby, jak s tím pocitem pracujeme a odkud jinak začít v terapeutickém výcviku, než od toho základního pro tu skupinu, a to je ten pocit bezpečí. Takže můj pocit bezpečí byl opravdu na malinkatém formátu hodně stísněný, ale přece jenom tam byl, no a postupem času, jak tak člověk jako tvoří a tvoří a tvoří, tak se dostane třeba k takovýmhle formátům a někteří z nás tam potom, až ta prezentace možná už to projelo, tam se kolegyně dostala k formátu hodně, přes půl stěny. Takže jsme se tak postupně jako odhodlávali používat trošku větší formáty. No a takže to teda byla jako pro většinu z nás opravdu nová zkušenost. Tam byla jediná kolegyně taková trošku výtvarnice, jinak my ostatní teda takový výtvarně úplně nepolíbení. Každopádně, tak, já jsem tady nakousla, jak to bylo s tím počtem těch účastníků. My jsme začínali vlastně na té první informační schůzce, se nás sešlo asi 8. A potom vlastně, když proběhla ta první, druhá jakoby výcviková hodina, to bych ještě měla specifikovat, že ty kurzy byly vlastně jakoby 3 hodiny, 3 60-minutovky, které byly vlastně rozděleny do třech fází. První fáze vlastně se věnovala většinou jakoby reflexy z minulý hodiny, to, jak nám ty témata ještě v průběhu týdne a ty příběhy, které jsme tam řešili, postupně dobíhaly, nějaká teda reflexe, ještě případně dokončení, probrání ještě nějaký práce třeba, která se minulou hodinu neukázala. A nastavilo se, jo, tam vidíte ten největší formát, nastavilo se nové téma do další hodiny, pak probíhala vlastně ta druhá 60-minutovka, která byla věnovaná té vlastní tvorbě, vlastnímu kreslení. Navíc my jsme používali povětšinou jednoduché techniky, nenáročné na prostor, na pomůcky, protože přece jenom ten kurz probíhá ve třídě u nás na fakultě. Většina z nás nemá možnost si tam někde ty výtvarné pomůcky nechat. Takže většinou opravdu to, co je možné, strčit do baťohu, takže pastelky, suchý pastely, žádný moc náročné techniky. Ale přesto se s tím dalo docela vyhrát. No a takže to byla ta druhá 60-minutovka, teda věnovaná vlastní tvorbě.
A poslední 60 minutovka teda byla věnovaná zase reflexi té vlastní tvorby, kterou jsme tam v té druhé fázi tvořili. No a teď nevím, kde jsem navázala. Každopádně to... Jak jsme se rozrůstali, jasně. No a takže ty první tři výcvikové hodiny teda byly věnované tomu pojmu bezpečí, nebezpečí, jak to kdo z nás vnímáme. A v průběhu těch třech hodin vlastně jsme se rozrostli z těch 8 na 12. A už po té první vlastně jakoby skutečné výcvikové hodině bylo řečeno, tak tady je naše skupina uzavřená a prostě víc už nám nikdo nepřibyde, tady tenhle ten tvar už nám prostě zůstane a nebude. Jenomže v průběhu dalších 3 hodin nám přišli další 4 noví členové. A já teda jsem to možná měla taky zmínit na začátek, my jsme se na tomhle poli s panem doktorem hrozně často střetávali, protože já jsem taková pusa nevymáchaná a vždycky jsem mu to naservírovala, když se mi něco nelíbilo. Když jsem měla pocit, že porušuje pravidla, protože přece jenom ty pravidla, že v tom pocitu bezpečí nějakým způsobem napomáhají. A vždycky, když se jakoby porušilo nějaký takovýhle fakt základní pravidlo a teď tam přibyde nový člověk, já ho neznám, nevím, že jo, tady prostě dávám k dispozici něco jako poměrně dost osobního a všichni, jak tady jsme, tak víme, že prostě ta arteterapeutická metoda je dost silná, člověk chce, nechce, prostě se do toho jakoby ponoří do toho tématu velice hluboko a velice rychle. Tak tam potom byla nějaká nechuť sdělovat před nějakým novým člověkem, který vlastně tvrdý skupiny jakoby narušuje, že jsme se na tomhle s panem doktorem a hlavně my dva teda hodně střetávali, i když i ostatní s tím měli problém, ale oni nerozdělili, mě to neřeknou. Takže to byla asi na třetí hodině, právě nám nastoupila taková ta krize skupiny. A to je asi je to přirozený, nevím, nemám zkušenost moc se skupinovou terapií, jak jsem včera jsem tady naznačila, mám zkušenost s individuální terapií jako klientka. A trochu jsem se zajímala o Rogersovskou terapii a o designs, ale se skupinovou terapií zkušenost nemám. Takže to bylo takový dost náročný mezi náma, že jsme se tady na tomhle poli dost střetávali a ta krize vlastně dřív nebo později, já jsem si potom uvědomila, že ta krize prostě přijít musela. Jo, že jsme se na něčem střetnout museli a tam vlastně já jsem ta krize začala tím, že já jsem naprosto otevřeně zautočila tady na pana doktora, že teda prostě takhle ne, takhle se mi to nelíbí, takhle ty pravidla nastavený nejsou, já tam prostě, nebo řekla si, že už nebudou noví lidi a já prostě nemůžu pracovat, když tam mám ty noví lidi. Nemůžu pracovat, nemůžu prostě sdělovat, cítím se prostě nějak jakoby zabarikádovaná a nemůžu, takže jsem se tady do pana doktora trošku obula. No a vykrystalizovalo to v to, že samozřejmě i ti noví členové měli nějakou potřebu se bránit, hájit, takže tam vznikla obrovská hádka, fakt na hodinu, kterou potom bylo nutné rázně utnout, aby jsme se mohli věnovat teda tvorbě. A opravdu jsme se tam zhádali doslova jako koně. Vzájemně jsme se samozřejmě zobviňovali z toho, kdo nedodržuje jaký pravidlo, kdo přijde tady o 5 minut později, neomluví se, jo, včasný příchody, pro někoho blbosti, pro někoho ne, že jo, nošení jmenovek, nenošení jmenovek, psaní deníků, nepsaní deníků. A fakt jsme se posobvinovali úplně ze všeho, rozhádali jsme se tam strašlivě. A podle toho ale potom vypadala i ta hodina té tvorby, kde jsme si potom vlastně v té závěrečné fázi sdělovali vlastně tu nechuť v té skupině pracovat. Jo. Byly tam vlastně obrázky, které sice ty lidi jakoby pracovali, něco vytvořili, ale říkali, já tady nechci bejt, já tady nechci pracovat, já vám nechci sdělovat svoje pocity, já prostě jsem z toho otrávený, nechci, prostě nechci. A na tom jsem si třeba ohromně uvědomila, že vlastně i tohleto vlastně negativní sdělení je pořád sdělení, pokud je sděleno. Jo, že, je to asi takový, jsou to asi základní poznatky, které asi všichni tady, jak zkušenosti s arteterapií máte, tak asi máte i tyhle ty základní poznatky. Ale je to jako pro studenta, který se s tím setkává poprvé, je to poměrně významná zkušenost, když si uvědomí, že i negativní sdělení je sdělení. Že i negativní emoce je pořád emoce, pořád je moje. A pořád je mojí součástí. A zrovna na tomhletom
tam došlo u mě třeba k docela výraznému zlomu, když jsem si tohle uvědomila, že i ty negativní věci ke mně nějakým způsobem přicházejí, promlouvají, některé jdou ze mě, jsou mojí součástí. A je potřeba s ní vlastně jakoby pracovat a nějakým způsobem jí sdělovat a zároveň zase umět přijímat od těch ostatních a že takhle vlastně společnost funguje a pokud jsme schopni si je sdělovat a nějakým způsobem je integrovat i v té skupině, tak vlastně s nima není takový problém, jako když se prostě nezdělujou, když se prostě někde temujou. To tady zaznělo, myslím, včera od paní profesorky, jak je to vlastně s tou integrovaností té osobnosti. A i s tím negativním, i s těma pocitama, prožitkama, strachu, s tím sdělováním. Tak, tím bych to... Jak to dál probíhalo nás? No, jak jste to přijali, teda ty ostatní, nebo jak to šlo? No, přijali jsme to, my jsme se potom o tom samozřejmě jako i bavili, protože už tam nějaký kontakty, i když základní byly, přece jenom jsme spolužáci, potkáváme se v jedné budově, takže samozřejmě se to tak jako řešilo v kuloárech, jo, že ten s tím jako si pokecal, že tenhle ten je nesnesitelný, nebo se choval hrozně a tak. A já jsem to... Ono to byl v podstatě opravdu takový katalyzátor, který nám dovolil vlastně vyventilovat ty prvotní sympatie a antipatie vůči těm lidem v té skupině. Jo, že vlastně tím se to vyventilovalo a vlastně nás to jakoby stmelilo. Tam se dal průchod prostě opravdu těm prvotním sympatím a antipatím. A najednou to jakoby se ten prostor ohromně vyčistil. Jo, že najednou už to bylo jako, že se známe a známe se i v té negativní poloze, i v tom... Jakoby i v tom konfliktu, i v té konfrontaci a najednou jako myslím, že spoustu těch problémů tím vlastně jakoby odplavalo a ta další hodina už byla docela příjemná. Že jsme se o tom hnedka ze začátku řekli, jak jsme to vlastně vnímali a jak vlastně, že to opravdu byl ten katalyzátor a že vlastně se už jako těšíme na další práci a už je to, že za ten týden se to vlastně odžilo tady všechny tyhle ty negativní emoce a že už se jako těšíme na tu novou práci. Projevilo se to hlavně v té otevřenosti vlastně při tom předkládání těch prací, protože ještě samozřejmě tím, že jsme byli všichni úplně vlastně jakoby zajíci bez zkušeností s jakoukoliv terapií, tak jsme vlastně ze začátku ani vlastně nesměli ty práce nějakým způsobem komentovat. Že? Bylo to vlastně všechno na dobrovolné fázi s tím, že prostě ty výtvory můžeme dát k dispozici, nemusíme dát k dispozici. Kdo vlastně chce ten prostor, tak si ho vezme, tu svou práci ukáže, kdo nechce, tak si ho si svý někde podžidlí a neukáže. A tam vlastně tady po této hádce došlo k tomu, že najednou ty lidi měli chuť to ukázat. Jo? Že vlastně zjistili, že i ta negativní emoce bude přijata a najednou měli větší chuť do toho, nebo měli jsme vlastně všichni, já Radka tam tak jako pokyvuje, nepokyvuje, ale myslím, že tam byla ta chuť mnohem větší vlastně, že i ti, kteří do té doby si ty práce svoje syslili a spíš tak jako jenom koukali, co ty ostatní a styděli se, tak už i ti vlastně dali tu svou práci k dispozici, takže si myslím, že jako katalyzátor. Konkretizaci a zpracování se pak jako vyvilo ve změna? Tematizace a zpracování, já jsem... To možná by spíš posoudil pan doktor, já jsem to asi neměla úplně možnost sledovat takhle až dopodrobně. Já bych vám nechtěl tu linku brát, abyste mohla zůstat v tom svém konceptu. No? Tak on to pan doktor asi nějak komentuje. Ještě budeme potom, komentovat dál, aby jsme neodběhli od toho vašeho konceptu, který jste si připravila. Můžu se zeptat? Jako určitě. Myslím si, že je to hodně důležité. Začínali jste tématem první tříhodinovka, pocit bezpečí. Ano. Druhá tříhodinovka pocit nebezpečí a třetí tříhodinovka vlastně pocit bezpečí a nebezpečí jako kombinace. Jako kombinace. A kdy oni přišli teda? Nebezpečí. No. Oni přišli ti noví vlastně. To bezpečí jsme zpracovávali v té skupině těch osmi. No a pak přišli vlastně dva noví přišli do toho tématu nebezpečí a další dva noví přišli do toho, do té třetí výcvikové hodiny, do toho bezpečí, nebezpečí. Tak to už si vůbec nevybavuju, co bylo to čtvrtý. A tam byly nějaký volný tvorby. To byl životní příběh. Jo. Okamžitý okamžitý života byl. Jo.
to jsi dobrá. Jak bych já to řešila po té nové zkušenosti, tak já teda předně musím říct, že pan doktor asi neměl úplně na výběr, jo, protože tam už přece jenom jsme na vysokoškolský půdě a dokavač trvá vlastně otevřený systém k zápisu, tak pořád vlastně je možnost se do jakéhokoliv kurzu přihlásit, takže on jakoby z oficiálních důvodů nemá možnost, ale záleží na tom, jak vlastně jsou ty parametry té skupiny nastavené. A protože já teda osobně si stále trvám na tom, že pakliže prostě řeknu, že v tomto tvaru jsme kompletní, nikdo další nový nám nepřibyde, tak pakliže toto na první hodině řeknu jako lektor, tak jakoby já první mám dodržovat ty základní pravidla. Takže já už bych, jakoby, pokud bych měla možnost nepřibírat, jakože pan doktor neměl, což jsem potom musela uznat, tak já už bych nepřibrala novýho člena, pokud bych tu možnost měla, on tu možnost neměl, ale pokud bych měla možnost toho novýho člena opravdu nepřibrat, tak bych ho nepřibrala, protože jsem jednou řekla, tento tvar je kompletní, víc nás nebude, tečka. Tak, tam dotaz. Ano. Líbí se mi, jak si trváte na svém, to je hezký. A napadá mi, jestli vás třeba nenapadlo, že přesně to, co váš vyučující udělá, nebyl jeho záměr. A na podkladě toho, jestliže to byl jeho záměr, a vy jste ze situace A přes B, C, D dostala, jste se až do situace Z, jak to, že vy z toho nemáte pro sebe záměr, který byste mohla aplikovat na poznámku, kterou jste před chvílí slyšela a stále trváte na své. Čili na jednu stranu oceňuju a na druhé straně si říkám, sakra, to by vás přece mělo změnit, tenhle zkušenost. Já ten závěr jakoby mám, nemám, mělo změnit, nemělo změnit, to je takový, změnilo mě to v tom smyslu, že jsem jakoby tolerantnější, asi, nebo byla jsem schopná pochopit jeho situaci. V tu chvíli, kdy se to stalo, jsem jeho situaci absolutně nechápala. Vy jste byla ve výcviku přece. Ale... No. Ale něco z toho vyvodí. Co jsem to... Pokračujme radši v tom příspěvku a vyvodíme potom. Jenom jsem k tomu chtěla ještě dodat to, že k tomu tématu toho jeho záměru. Já jsem o tom hrozně moc přemýšlela, jestli vlastně tu... To, že přibíral nový členy, to nebylo jeho záměrem, aspoň si to jako myslím, nebo věřím tomu, že to, co říkal, jako byla pravda. To je asi jedno ze základních pravidel, které asi jako opravdu fungovaly. Takže věřím jeho autenticitě a věřím to, že opravdu to, jak nám to vysvětlil, tak to opravdu bylo. Takže nebylo jeho záměrem přijímat nové členy a tím nás jakoby rozházet nebo vystavit nějakému nebezpečí, nějakému existenciálnímu pocitu ohrožení. Ale hodně jsem přemýšlela o tom, jestli vlastně ta krize, která tam na té třetí hodině vznikla, jestli nebyla velkým dílem jeho prací. Protože on vlastně tu mojí... ten můj otevřený výstup proti nedodržování tady tohohletoho úplně nejzásadnějšího pravidla okamžitě otočil, vůbec to prostě od ní se to odrazilo jako od ledové desky a otočil to, on byl ten, kdo to otočil vůči celý té skupině a řekl prostě, tady se nedodržují základní pravidla a ty pravidla se musí prostě... Jo, on byl vlastně ten, kdo, aspoň mně se to tak zdálo osobně, že on byl ten, kdo vlastně jakoby rozpoutal ten konflikt v celé té skupině, protože moje výtka byla směřovaná pouze na něj. A on to takhle otočil a takhle to prsknul do té skupiny. A ta skupina najednou prostě se úplně, to úplně vzplanulo a pak už jsme tam jako řvali jenom na sebe vzájemně a tak jako seděl. Občas něco řekl. Já nevím, jestli to byl záměr. Jako dlouho jsem o tom přemýšlela, říkala jsem si, že možná jo, možná ne, ale... Tak tady na mikro je tady zpátky. Tady na mikro je tady zpátky, ale když tak, jak říkal tady kolega, zkuste... Vrátím se k tomu, já už se pomalu chýlím k závěru. Já jsem chtěla říct strašně moc věcí a teď jsem se v tom... No ale každopádně jsme se dostali k té dynamice, no. A pak teda jsem chtěla...
Takže ten první semestr v tom počtu těch 12 lidí byl ještě takový poměrně jakoby povrchní. Tam nebyla ještě možnost úplně komentovat ty práce, nějakým způsobem je interpretovat. Ten prostor jsme tam neměli, bylo to vlastně jenom, kdo chcete dát k dispozici svou práci, něco nám o ní říct můžete. Jediný, kdo vlastně nějakým způsobem ty díla komentoval nebo na nich ukazoval nějaký zajímavý momenty, metodologicky vysvětloval určitou práci s těma obrazama, tak byl lektor. A my ostatní jsme vlastně jakoby k těm pracem nemohli říkat nic. Jo. Tam šlo prostě o zachování nějakého, vlastně nedovolit nikomu, aby byl jakoby zraněn, jo, nějakým nedomyšleným komentářem nebo tak. No a pak vlastně jsme přišli do toho druhého semestru, kde nás ty 12 členy skupiny už pokračovalo jenom 6 takových úplně skalních nadšenců. Jo. A my jsme se tam sešli, ale já to urychlím, co to bude. My jsme se tam sešli, opravdu ty skalní nadšenci, a hrozně jsme se do toho ponořili. Jo. To bylo prostě vidět jakoby potom, vlastně po tom zkouškovém období, kdy jsme měli jako volno, jak jsme se tam prostě sešli s takovou jako novou energií, úplně nadšení, že do toho prostě půjdeme naplno. A že prostě jsme jako hrozně rádi a že jdeme do toho. A tam já jsem ze začátku na lektorovi pozorovala to, že z toho má obavu. Že jsme se tam sešli takováhle akční parta a že skoro se jako možná báli, jestli nás zvládne jakoby udržet v nějakých mantinelech. Aspoň tak se mi to zdálo, ale udržel velice dobře, velice přísně. Taky ze začátku nás hodně jakoby krotil v těch komentářích a v těch interpretacích. Ale přesto to byla jako hodně silný hodiny, kdy my jsme vlastně už dávali k dispozici i hodně hluboký témata. Řešili vlastně, jsme strávili skoro celou tu závěrečnou hodinu jsme strávili třeba nad interpretací jedné práce. A nořili se tam už jakoby takový poznatky i třeba, jak ten obraz se vlastně skládá, jak se tam vlastně v tom obrazu třeba vynořují ty témata, jak se ty barvy různě prolínají, co na tom obrazu třeba bylo namalovaného prvního, jak je ten obraz velký, jestli nám třeba leze nějakým způsobem vlastně z toho formátu, který jsme si zvolili, nebo takže až tady k tomu. Takže to bylo, já nevím, jestli... Balintovskou skupinu, to byl hodně silný zážitek, ta balintovská skupina, kdy vlastně kolegyně tam řešila hodně silný zážitek, který se vztahoval vlastně k období, kdy byla šikanovaná ve škole a měla tomu být znova vystavená, řešila vlastně, jestli teda ano, ne, vrátit se vlastně do toho místa, kde se jí tyhle ty věci staly a odkud prostě před lety utekla. A tam jsme si vyzkoušeli tu balintovskou skupinu, to byl asi... Jako my jsme na to reagovali tak, že jsme to tam nějak všichni řešili. Teď to bylo takový úplně dynamický, úžasný a pak nám řekl pan doktor, no tak tohle to byla balintovská skupina. Takže jsme se cítili tak jako hrdí ještě. Ještě hrdí, že jsme to takhle zpracovali. Pak vždycky přišel, pak už to byly většinou jednotlivý, pokaždý někdo tam jako se rozplakal nebo něco a teď jsme všichni tak jako i podpořili a pak odcházel. Věděl, co a já, takže se tam fakt děli věci, no. Tam se děli věci, no. Ale to právě tu balintovskou skupinu, který jsem se chtěla teďka právě dostat, propracovat, že tam jsem třeba jako jeho práci obdivovala strašně moc, že vlastně ta role toho lektora je taková, že taková, já jsem hodně jsem o tom přemýšlela, jaká vlastně je ta role toho lektora, vlastně kdy on vlastně přichází do různých poloh, vlastně od toho lektorství k tomu, že občas je vlastně sám členem té skupiny a jakoby aktivním a občas jenom pozorovatelem, který potom nám na konci vlastně jakoby řekne, co vlastně se dělo z jeho pohledu, jaký jsou tam ty metodologické pozadí toho. Jo. A tam u tyhle ty balintovské skupiny my jsme to nevěděli, ale on nás velice nenápadně, směřoval právě k tomu, aby jsme tam ten tvar té skupiny udělali. Aby prostě nám řekl, teď máte prostor se ptát, teď máte prostor z toho říct svůj dojem, teď máte prostor pojmenovat tu situaci, teď máte prostor. A takhle velice jemně to jakoby směřoval, aniž by do toho doopravdy jakoby zasahoval nebo nějak nás někam manipuloval, to jsem hrozně moc obdivovala. Takže pro mě, abych to teda už nějakým způsobem zakončila,
Máme 3 minuty. Máme 3 minuty, tak se akorát. Tak já, abych to nějak... Měli jsme tam i ten program toho Pupára z toho taky, že se pracovalo na něm jako s tématy, ale to jenom jako na dozadí. No, to byl ten druhý semestr, kdy vlastně už se nepracovalo přímo jakoby třeba s tématem, tak jak jsem říkala, bezpečí, nebezpečí, zážitky ze života, ale pracovalo se většinou s využitím, vlastně jakoby téma se řeklo, že je volné téma, ale pracovalo se vlastně s využitím hudby, nebo filmu, nebo vizualizace jsme dělali. Tak to byl ten druhý semestr. Můžu se zeptat, kolik celkem jste měli hodin? Jak jste se scházeli? Jednou za týden? Jednou za týden 3 hodiny, vlastně v průběhu semestru, mezi tím bylo teda zkouškový období jakoby volno. A já... bych to vlastně ukončila možná asi částí. Tady tenhle ten příspěvek původně vzniknul jako vlastně moje závěrečná seminární práce, kterou jsem trošku rozšířila o potřeby toho, že byste vlastně tam s náma v tom kurzu nebyli. Ale chtěla jsem, možná to byla taková část, která pana doktora na té práci asi nejvíc zaujala, tak jsem ji tady chtěla přečíst a doplnit tím vlastně tu reflexi i toho lektora. Zajímavé bylo sledovat metodu práce lektora, míru a způsoby, jak ovlivňuje a usměrňuje práci skupiny, kdy zasahuje, aby zabránil případnému zranění někoho ze skupiny, kdy naopak nechá skupinu pracovat úplně volně a proces jen sleduje nebo se ho aktivně účastní jako člen skupiny. Zajímavou zkušeností bylo také vidět jeho autenticitu. To, že i lektor skupiny je stále člověk se svými chybami a problémy, které sice eliminuje v zájmu skupiny, ale nelze je úplně odstranit. Zpočátku to ve mně vyvolalo jakési zklamání či deziluzi, když toto lidství nabouralo jeho expertní roli. V průběhu kurzu jsem však shledala, že právě to je hlavním předpokladem jeho práce. Na tomto bych shrnula také největší přínos kurzu na osobní rovině. Nejde o to dosáhnout dokonalosti, bezchybnosti, odstranit chyby a problémy, stát se expertem na vyrovnanost a spokojenost. Jde o to se poznat, znát svá pozitiva i slabá místa a hranice, naučit se v nich pohybovat, přijmout jako součást sebe sama a stejně tak to dopřát i svému okolí.